jak ušetřit se správným světlem. Podstatná část výdajů domácnosti na energii připadá na osvětlení. Jak tedy můžete ušetřit? Samozřejmě můžete zhasnout. Nebo jednoduše přejít na žárovky LED. LED poskytuje světlo pro každou místnost v nekompromisní kvalitě. A žárovky LED vám navíc šetří peníze, protože spotřebovávají méně energie, svítí a neplýtvají energii na teplo. To znamená, že jsou až o 85% energeticky účinnější a snižují účty za energie. A navíc ještě prodlužují dobu, po kterou si můžete světla užívat. Vše je o správném světle.